Ty krás. Tak jdem. Já jsem členem ČHS, protože byl v lezení v horách a u toho jsem rád pojištěný a to pojištění od ČHS je super. Byl v lezení na písku, takže jsem rád, že se vás dohaduje výjimky a dělá tu byrokracii za nás. Takže můžeme líst tady na tom našem pískovišti. A v neposlední řadě, jakožto študák, který nemá ani na teplou vanu, tak oceňuji slevičky na chatách, na horách. Být v ČHS je cool, buď taky.